Dobrý večer. Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře byla dnes 4. listopadu za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 72. 1, 5, 7, 9, 18, 20, 21, 22, 27, 29, 49, 50, 52, 55, 60, 61, 71, 73 a 77. Šance milion 369, 157. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde můžete denně vyhrát až 100 milionů korun?